První závod zkusila přibližně po půl roce, co jsem začala běhat, protože všichni kolem mě o tom mluvili. Důležitá věc je dýchat. Nezapomenout dýchat a dýchat opravdu ne, ale opravdu si na to dát ten čas, pořádně se nadechnout a pořádně vydechnout. U těch začátků je strašně důležité to tempo. Lidi to většinou přepálí a pak to neudýchají a nevydrží to fyzicky. Ty závody mají neskutečnou atmosféru. Tam prostě vidíte ty běžce jiné, jak se připravují. A v tom závodě člověk překonává sám sebe. My jsme se seznámili na půl maratonu. A vlastně já vždycky říkám, že ten běh mi změnil život. Od té doby jsme spolu a spolu běháme. A vzali jsme se na půl maratonu. A vzali jsme se.